Se lo vado a mandare pure. Non tocco il cane, non fai niente contro. Thank you.
Tak odfláklý ode mě, kurva. Oh.
Thank you.
Rozjebu! Thank you.
Thank you.
Chuť bokova. Thank you.
tady, ale...
Thank you.
Počkej, jestli vole v klidu to tam. Pojď, tak jo. Thank you.
Ne, vole! Oh.
patinho. Ne, ty vole. Něco zahraj, vole, ne? Thank you.
Okay, what? Thank you.
hoe dat zo zwart heen is in 5 minuten. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jsem neschopnej dneska do píči. Vole, já jsem úplně, vole. Tam se rozhodím.
Dann wohl. Das ist ein thank you.
Thank you.
nikdo mi nic nemůže. Nechtěl jsem rád to zpět. Thank you.
To můžu čekat, vole, když dám takovou buchtu, ty vole, dám si náraz a dám buchtu. No píči, ale ty vole, zase jsem promrdal tu šanci, vole, a je to v prdeli. A je hodno. Thank you.
že se na to dalo, že? Jakože to je stejný důvod. Já chápu, že se to nehrálo, že si jednou to nepočkovalo. Dobře, tak.